kdybychom si znali v Novém zákoně, no tak evangelium známe, že o tom se rozjímá často a o umučení páně. Ale vezmeme si kříž u svatého Pavla, protože to židy tedy strašně pohoršovalo, právě byl zrovna kříž. Tak on se k tajemství kříže obrací hlavně ve třech listech. První je ke Galackým. No tak když se v Galackých se zamysluje nad tím, má se spasit svět, ale jak? No tak ti pohané žijí naprosto v nemravnosti. Nemravnosti je popisuje krádeže, násilnosti, všecko. Jak říkáme, kam ten svět jde? No tyhle ti lidé mají přijmout Krista. Tyhle ti lidé, ti pohané. A vedle nich jsou Židé. No a ti Židé dostali zákon. Že? A podle toho zákona tedy je, tedy, že mají být takový a takový. A konstatuje Pavel, a nejsou vůbec lepší. Ten zákon Boží, který byl tak krásný a tak dobrý a tak to všechno vysel, tak je vůbec nespasil. Jsou zrovna tak na tom zle, jak ti pohané. Je možné, aby se tenhle ten svět zachránil? No a odpověď je, není žádná jiná spása než v kříži Krista Ježíše. Právě v tom ponížení a v té slabosti, tam se musí ukázat Bůh. Že lidi jsou naprosto neschopni, tak musí ukázat Bůh svou sílu v té naprosté neschopnosti lidské. Pak druhý list, kde svatý Pavel zase začíná s křížem, no to je to list k Římanům. No tak víme, že Římané tedy chtěli udělat velikánský pokus, tedy jenom pokus, ale taky zdařili, sjednotit celý svět, celý kulturní svět. A žije svatý Pavel v době, kdy císař Augustus před nějakými 30-40 lety zavřel ten Jánův chrám, že už je celý mír ve světě a celý svět je tedy sjednocený. A svatý Pavel už vidí, jak se to začíná všechno zase rozsypávat. Už jsou první náznaky rozsypání. A říká, no tak všichni lidé od babylonské věže až dodnes vždycky chtěli nějak sjednotit svět. A ono se jim to vždycky rozsype. A teď se ptá, kdo ten svět sjednotí? A zase je na to jediná odpověď. Lidem se to vždycky rozsype, ale právě proto, že se jim to rozsype, kříž Kristův je jediný, který sjednotí nový svět a vznikne nový svět. Je tam proroctví, jakoby se to velice skryté, ale tak trošku pěkně naznačené, proroctví nového Říma duchovního, který bude stát na kříži Kristově. No a po třetí se vrací svatý Pavel k tajemství kříže v listě ke Kolosanům. No tak to už je ve vězení. No a teď se mu najednou, tedy čistě osobně přichází tato otázka. Tak ti apoštolové si to tak víceméně rozdělili. Pavel byl poslaný k pohanům. Tak teď ta obrovská říše římská, plná pohanství, on byl poslán, aby tam hlásal evangelium a dostal se do arestu. A je v okovech. Tak říká, tak teď by se zdálo, že celý ten pokus naprosto beznadějně skončí, že? Tak on jediný, který je poslaný, aby obracel svět, tak je v arestě. No a teď říká, právě ty okovy, to je znamení, že Kristus zvítězí. Právě tohle je znamení, že Kristus zvítězí. Protože to je vidět, že jsem pronásledovaný a že mě chtějí zničit, to znamená, že Bůh, který zvedne. A víme, že máme tedy u svatého Pavla ten krásný hymnus na kříž. Já se nechci chlubit v ničím, jenom tím křížem Kristovým, protože tom je síla a sláva a všecka moc. No tak to máme, to tajemství kříže z kratičce v Biblii. Teď jak se kříž znároznává v umění? Jak je v umění? No, znamení kříže je staré, ale jenom symbolické. Poprvní, kdy se vyskytuje realisticky Kristus na kříži, to je ten pověstný syrský kodex, Rabulův kodex ze 6. století, který je ve Florencii, a tam máme první zobrazení Krista na kříži. Ale zajímavé je realistické, ale vůbec není to naše kříže. Kristus je oblečený v bílé roucho, dlouhé, takzvané kolobium. Jako alba to je. Pak má
Na jedné straně je měsíc a na druhé je slunce. To je nad jeho říši, slunce nezapadá. Tedy je jako král, kradující na kříži. A má od probodené kopím probodené srdce a široce otevřené oči. A tohle, jak to je, že široce otevřené oči po smrti. Někteří to chtěli vysvětlit, že tam bylo nějak přehozený text svatého Jana nebo svatého Lukáše, že to tedy, ale to všechno je zbytečné. Říkalo se, že lev, když spí, tak má otevřené oči. To potom to už tak vysvětlovali, také podle Aristotela, a to je všechno. Ale co se tím chtělo vyjádřit? Tím chtěl vyjádřit jedno. Jako člověk byl zabit, ale jako Bůh je živ a má otevřené oči do věčnosti. Ikony taky mají otevřené oči do věčnosti. Tedy on svou smrti kraluje. On svou smrti kraluje. A ten motiv malířský, symbol vítězství kříže a svátek povýšení svatého kříže, to je první křesťanský kult. Tedy kříž se neuctívá jako něco, jako tragédie, ale právě jako symbol vítězství. Svatý Jan Chryzostom říká, když tedy král zvítězí, tak nese v triumfu všecko to, co měl nepřítel. A nepřítel vítězil smrtí, kříže. Tak ten kříž se stal teď symbolem vítězství. A ty první kříže, i když tedy nebyly vždycky realistické, aspoň měly hodně perel a zlata a tak dál, tedy ty zlaté kříže pozlacené. A až do doby gotické je vždycky Kristus na kříži jako král. Nemá trnovou korunu, ale má zlatou korunu, nebo nimbus, nebo Otec z nebe ruka mu tam podává korunu a on stojí na kříži a drží jako skutečný král. Regnat ex cruce Christus, který kryje. Jeden z těch starých křížů je v Luce, Luka v Itálii, socha dřevěný, tedy oblečený do toho, do bílého roucha a tak dále. A čeští a němečtí poutníci, když ve středověku tam chodili, tak už tomu nerozuměli. Protože si nedovedli představit, že je to Kristus Pán oblečený do roucha a takovým ženským šatě. A tak vymysleli legendu o svaté Kumeriáně, která je v Praze taky, ne? Někde znázorněná, že kde to je? Někde v Praze to je v některém ten kostele, ne? Ta Kumerny, svatá starosta, že prý se chtěla vdát a otec jí chtěl vdát násilně a ona slíbila čistotu, tak prosila Boha, aby ji zeškaredil a narostlili vousy. A její otec řekl, když seš podobná na Krista, tak umřeš taky na Krista. Všecko fantastická legenda, zbytečná, protože už nerozuměli tomu starému zobrazení kříže, že Kristus je oblečený a kraluje z kříže. Teď ve středověku samozřejmě začíná pobožnost k umučení Páně. Proč je ta veliká změna? No ta veliká změna začíná tím, poněvadž ve staré době bylo potřeba dokázat, že ten ukřižovaný Žid je král a pán nebe a země. Ve středověku už všetci věřili, že Kristus je král nebe a země, ale nevěřilo se už, že trpěl a to už se zapomnělo, že trpěl jako my. Tak vznikají ty kříže, ve kterých je tedy celé to umučení realistické, ta vysedlá žebra, tedy spočítali všechny moje kosti a všelijaké ty legendy, třeba u svatého Marcela v Římě, že sochař Mariš zabil nějakého uhlíře, aby ho znázornil, až ten kříž je tak černý a tak dále. Ale byli si vědomi, že to nemůže zůstat tak. A znáte ten kříž svatého Františka, ne z Assisi, tedy v prostředku je ten kříž realistický, ale tady jsou obrázky po stranách. A v těch obrázkách je vždycky nějaké to mystérium, který to vyvažuje. Třeba hora Tábor, na nebe vstoupení, proměnění, proměna a tak dále, aby se tedy neřeklo, kříž je jenom utrpení. Kdyby byl kříž jenom utrpení, tak to není křesťanský kříž. Křesťanský kříž znamená vítězství v utrpení, že Kristus vítězí i tam, kde by se zdálo, že prohrál. A proto to vždycky bylo tak nějak vyváženo. A když začali dělat jenom ty kříže čistě trpícího Krista, tak vždycky svatý oficium s tím mělo potíže. Jan Zenistum to dokonce zakázalo takový ty příliš utrpení. A říkal, to je jednostranné.
To je, že trpěl, no dobře, všetci lidi trpí, to by nebyl kříž, ne? Pak ze středověku máme ještě zvláštní motiv mystické kříže. Tožiž Tauler a jiní mystici viděli kříž jako strom, který prorůstá do dějin. A tak zobrazují kříž jako nějaký strom, na kterých na větvích, které jsou potom apoštole a tak dále, celá církev. A bývá to buď to dub u těchto, u Němců, na jihu to je réva, poněvadž réva, mystická réva, tedy která se rozrůstá. No nebo druhá taková na ikonách a jinak, to je kříž jako žebř z nebe do pekel. Pekl je Adamova lebka, která, jak říká legenda, se rozpukla skála, poněvadž Kalvárie měla být pohřebiště Adamovo, skály se rozpukly a kapka krve kapla na tu lebku Adamovu. Někdy dávají do úst jablko, aby to bylo hodně názorné, ne? A to je z peklo a nahoře jsou anděle a sbírají krev, tedy z pekel až do nebe jde ten žebř. Ale pak jsou dva takové motivy středověké. Bartoli, Taddeo Bartoli, namaloval kříž jako symbol rozdvojení lidstva. Tedy v prostředku je kříž a všichni svatí se k němu obracejí s Longinem a všichni ostatní nevěřící k němu otáčejí zády. Tedy jako bych chtěl říct, no teď to je, podle toho se pozná křesťan. Buď to ten kříž přijme, anebo se k němu otočí zády. To je symbol rozdvojení. Ale podobně to vzal jenom trošku z jednou tu stránku Albrecht Dürer, když měl namalovat všechny svaté. A říká se, že už mu to bylo, že namalovat všechny svaté, to je vždycky tak obtížné, tak to se jeden mnich, jeden ten a jeden ten. No a to, že je to taková parciální, tak jak namalovat všechny svaté? Tak on nakonec vzal tuhle tu ideu. Do prostředka kříž a všichni, kteří se obracejí ke kříži, jsou svatí. Tedy kdo přijímá Kristův kříž, ten je tedy svatý. No tak to vím, že také umělci v této věci udělali velmi pěknou věc, že pěkné vyjasnění.